Čaute lidi, já jsem Libas, já vás vítám u mého dalšího videa na tomhle kanále. Já doufám, že tohle video si vám bude líbit, že tady dáte like nebo odběr, moc si toho vážím. A jak jste si možná mohli všimnout, tak budeme natáčet z Fify, z kariéry a my hnedka můžeme jít na trénink, tak jdeme na trénink. A já už vám sem hodím zase jenom výsledek. Tak a já už mám po tréninku, dostal jsem D, A. A my jsme furt zranění a máme tady dostupné dovednostní body, tak to jdem využít. A dal bych to možná... Jo, dal bych to tady do přihrávek. A to je vlastně jediné, co můžeme udělat. Tak jsme to dali do přihrávek a... Den zápasu. Doufám, že naši spoluhráči to zvládnou, až vyhrajou. Jo, výhra 2-1. Což je dobré, že vyhráli, protože kdyby zase prohráli, no, to by bylo velký špatný. Tak a my máme náš další trénink za námi, dostali jsme 3 Ačka, a teďka se jdem podívat, co tady máme vůbec k dispozici, zase 3 dovednostní body, tak to bych zase dal do těch přihrávek a jo, dáme to třeba tady do té faleše, jo, tady, tak. A teďka zase budou hrát zápas. Já jsem bohužel zraněný. A jsou zvědaví, jak se s tím vypořádají. A prohra 1-0. Tak to nevadí. A už nejsem zraněný, už jsem náhradník. Takže my jdeme zase bojovat o to, aby jsme se dostali do základní sestavy. Tady. Tak, my tam nastupujeme v 75. minutě a já doufám, že tam vstřelíme nějaký gól nebo přijde nějaká asistence. A... Tak. Už nastupujeme. A jaké máme cíle do zápasu? Zápasové hodnocení, jo, góly z dálky. Jo, OK. A tady je velký únik. Tady je únik. Stav na golmana. Gól! A oslavička. Gól na 1-0. Mám pocit, že to bylo v 83. minutě, jestli se nemýlím. A ano, gól v 83. minutě na 1-0. Úplně jsem to nechtěl střílet za tím vápnem, protože jsem se bál, že bych to nedal. A tak to je libový, že jsem dal hnedka takto po zranění hnedka takto zaskóruji. Tak. A je tady konec zápasu a my jsme vyhráli 1-0 zásluhou, dá se říct, že mě, protože jsme dali gól v 83. minutě a tak to bereme vítězství. Splnili jsme vlastně 2 požadavky. Ten gól z dálky to jsme nesplnili, protože de facto nebylo kdy. Tak, teďka tady máme další zápas. A já si jdu zase hodit nějaký ten trénink, ať se rychleji dostaneme do té základní sestavy. A ukážu vám zase jenom výsledek. Tak a my máme konec tréninku, dostali jsme A, B a my se jdeme vrhnout na zápas. Doufám, že tam budem. Ještě se jdem podívat na tu letní přestávku, ale to ještě nemůžem. Doufám, že si aspoň zahrajem. A jo, zahrajem si, jdem tam v 77. minutě. Tak doufám, že dáme gól nebo nějakou asistenci.
Ale ne, oni mě zranili. Oni mě zase zranili. To nemyslí vážně. No já doufám, no dostal za to žlutou kartu. Dívejte na to. Bez balonu a tak mě zajel. No. Já doufám, že to bude v pohodě. Mezi dva hráče, ale dobře jsem to získal. A vystřel. A je tady gól! Na 2-0, 86. minuta. A já dávám gól na 2-0. Pěkně jsem jim to vrátil. Tady jsem to výborně získal. A vystřelil jsem, dal jsem to k tyčce. Aha, a je tam gól. A zranění už je asi v pořádku. Tak, a je konec zápasu, my jsme teda vyhráli 2-0. A já jsem dal jeden gól a můj spoluhráč dal druhý gól. Logicky. Wow! A my jsme konkrétně dali gól v 86. minutě. Gól to byl na 2-0. A já doufám, že to zranění bylo jenom na krátko, protože bych nechtěl být zraněný. A uvidíme. My jdem na další trénink, ano. My jdem na další trénink. Já vám zase ukážu jenom výsledek. Tak a my máme další trénink za námi. Dostal jsem A. Vlastně ty nejlepší známky. A my se jdeme vrhnout na zápas. A to by pro tohle video mohlo být potom všechno. Tady je velká šance. A gól! 72. minuta. A my dáváme na 1-0. Pěkný náběh, pěkná přihrávka. A my jsme zase utíkali sám na golmana. A už to nebylo těžké a proměnili jsme to. Super. Pěkná klička, vystřel a je tady druhý gól! 78. minuta a my dáváme na 2-0. Pěkná klička a pěkně do šibenice. A tady je zase velká šance. A už to dám, ano. A je tady hat-trick. 83. minuta. Je tady gól na 3-0. Tak a je tady konec zápasu. Stav zápasu byl 3-0. S tím, že já jsem dal hat-trick, takže vlastně všechny góly. A já si myslím, že by to pro tohleto video mohlo být všechno. Vydávejte lajky, odběry a u dalšího videa zase čau.